Čau, teď je tady Michal, vítám vás u tohohle krátkého informačního videa a je to spíš taková pozvánka na zítřejší livestream, který se bude konat v pátek 16. června od 3 hodin odpoledne a bude to 5 hodinový stream, zatím nejdelší teda co budu mít a no co jsem měl a bude to jako děkovačka za včera přesáhnutých 1000 odběratelů, takže to se mi povedlo teda, že dneska teda máme čtvrtek, 15. června, teďka je čtvrt na 3 odpoledne a tenhle stream teda bude z World of Tanks, Minecraftu a pak uvidím, co ještě dám jako třetí hru, mám nějaký tipy, ale ještě se rozmyslím. Program, jaký bude na tom live streamu, najdete dole v popisku tyhle informačky, bude i v popisku tohle streamu, takže se můžete podívat a no, zároveň v popisku tohle videa máte odkaz na ten livestream, takže už je ta událost vytvořena, takže tam bude krásně odpočítávat hodiny do začátku a ten livestream, jak ještě ta jednou opakuju, bude zítra, v pátek 16. června od 3 hodin odpoledne do 8, no 5 hodin, tak jinak 5 hodinový stream byl Lennyho nápad, takže uvidíme, jestli to vůbec zvládnu, ale snad jo. Jenom by to je zase tak těžký, 5 hodin není zase tolik, no, jak pro koho. Tak jo, čili doufám, že dorazíte a no, samozřejmě bude zase potom záznam a uvidím, měl by přijít i Lenny zhruba někde v polovině toho streamu, někde zhruba psal, že kolem čtvrtý bude mít čas, takže doufám, že dorazí. Zase, když tak bude hlídat ty komenty a upravovat je trošku, tak jo. No, to pro tohle krátký, to pro tuhle pozvánku bude všechno. Já vám děkuji za to, že jste si to takhle poslechli a no, zase budu se vás těšit u zítřejšího streamu, tak jo, čili zatím, čau.